tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena kujírní služby Messenger. Handicap čtvrté kategorie na trati 1200 metrů odstartován. Pardon, je respektive Viktorie Valli na startu zaostala zhruba o tři délky. Do čela dostihu ostře přecházejí Irando a Lafranco. Lafranco se z vnějšku zbíhá a ujímá se vedení před Irandem. Na třetí pozici pak začíná dostih Valmont a vypadá to, že tam byl ale pád hned na startu některého koně, točí do cílové roviny, poslední 600 metrů do cíle, na špici dostihu je vnějškem Valmont, na druhé pozici pak následuje Lafranco, třetí je na bariéře Irando, za nimi je to Pardonie, dále pak na páté pozici Dodibat, středem dráhy je tam ve hře Pauline a znížku Ibar z Dark Alighieri a Viktorii Valli, poslední 200 metrů do cíle, Irando se prolel bariéry, dostal na špici, Irando je teď v čele před Valmontem a Pardonie, znížku ještě přichází Dodibat, ale zdá se, že to nakonec bude přeci jen Irando. Irando v tomto dostihu zvítězí před Valmontem, Irando první, Valmont druhý, na třetím místě Pardon je čtvrtá Pauline a na pátém místě Dodibat. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu. Pád na startu postihl koně Soraho a amatérku Zuzanu Míčovou, která tedy hned ve startovních boxech nebo krátce po startu opustila sedlo koně Soraho a ten tedy v dostihu běžel bez jezdkyně, to znamená samozřejmě neplatně. Zatím neoficiálně vítězem úvodního dostihu kon číslo 3 Irando ze stáje Filip s jezdkyní Pavlínou Filipovou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli úvodního dostihu. První místo číslo 3 Irando, druhé místo číslo 11 Valmont, třetí místo číslo 4 Pardonie, čtvrté místo číslo 2 Pauline a páté místo číslo 1 Dodibat.